jsem u tohoto nového videa ze Skyrimu. Vítám vás tady a je to vlastně takové rychle. A ještě než abych přeběh prostě takovým dotazům, jestli to mám originální, ne, nemám to originální, bohužel na to nemám penízky, abych si to koupil. Tak, a teď vám ukážu v tomhle videu úplně epický fail. Prostě nemožné, že když prostě jste tady v této univerzitě, tady v Bělehradu, tak prostě můžete přežít úplně pátné prostě dolů. Teď nevím, jestli to je, jo, je to tohle okno. Ne, prostě čumte. Jo, letím prostě bez padáků a žiju. The fuck. Z takové výšky. Hustý, ne?